Regulační poplatky jsou znovu ve hře. Ministr zdravotnictví Vlastimil Válek by jejich pomocí rád zamezil zneužívání záchranné služby. Regulace na urgentních příjmech je potřeba. Spousta lidí tam příchodí zbytečně. Také si prý umí představit i to, že by pacient mohl zaplatit za to, že nejde nejdřív k praktikovi, ale přímo do zdravotnického zařízení. Jenže dostupnost praktiků po republice není stejná a tak je prý nekorektní trestat člověka, který nemá praktika, že šel rovnou do nemocnice. O podobě regulačních poplatků se tedy ještě bude jednat. Zatím ji ale nemá domyšlenou a řešení čeká od Národní ekonomické rady vlády. Jde o stejnou radu, která radí snížit valorizaci důchodu a posunout věk pro odchod do důchodu v 68 letech. Lidé v současnosti platí za využití lékařské a zubní pohotovostní služby 90 korun, což je poslední pozůstatek julínkovného, tedy regulačního poplatku u lékaře. Vedle pohotovostí ale v Česku fungují také urgentní příjmy zdravotnických zařízení, které lidé podle válka nadužívají. Návštěva praktických lékařů by podle něj spoplatně nabít neměla. V loňském roce Česká lékařská komora přišla s návrhem na zvýšení regulačního poplatku za lékařskou pohotovost ze současných 90 korun na 200. Ministr zdravotnictví Válek řekl, že podnět zváží a otázku otevře na vládě. Je přitom jasné, že tyto poplatky financování zdravotnictví nezachrání, ale pouze stíží přístup občanů k lékařské pohotovosti. Další spoplatnění zdravotní péče je o to nebezpečnější, že v současné krizi strmě roste počet lidí, kteří se propadají do chudoby. Pro ně by to pak mohl být citelný zásah do rozpočtu a proto si raději záchranku nezavolají. Situaci v resortu navíc zhoršuje i rozhodnutí vlády o snížení plateb za státní pojištěnce, narůstající výpadky dodávek léků i nedostatek pohotovostí dětských a zubních lékařů. Podle ústavy má každý právo na ochranu zdraví. Občané mají na základě veřejného pojištění právo na bezplatnou zdravotní péči a na zdravotní pomůcky za podmínek, které stanoví zákon. Oficiálně sice nad standardy ve zdravotnictví nejsou, ve skutečnosti si pacienti připlácejí čím dál častěji ze svého. Ministr zdravotnictví Vlastimil Válek tvrdí, že s touto situací nemůže nic dělat. Naráží na to, že někteří lékaři, zejména ginekologové či zubaři, od pacientů vybírají peníze i za zákroky hrazené zdravotními pojišťovnami. Podle válka by právě pojišťovny měly takové případy řešit. V rozhovoru pro deník N doslova říká, kdybychom měli diktaturu, tak osvícený diktátor půjde a lékaře, kteří vybírají nelegální poplatky, zavře. To by ale bylo možné za bolševika. U nás to možné není. Je to daň za demokracii. O jaké dani za demokracii pan minister hovoří, není jasné. Nelegální poplatek zůstává stále nelegálním poplatkem a to za každého režimu. Jde o systémovou chybu. Minister o problému ví, ale evidentně ji nechce nebo neumí řešit. Spoléhá, že problém s nelegálními poplatky vyřeší někdo jiný. Navíc stále také nemá vyřešený problém s nedostatky základních léků v lékárnách. Raději řeší, jak zdravotní systém pacientům co nejvíce stížit.